Roční vlog. Já jsem vám v minulém videu říkal, že roční vlog bude spíš taková povídačka. Chtěl jsem to udělat jako povídačku, bylo to video jako povídačka, ve videu jsem dokonce i řekl, že udělám na konci nějaký edit. Určitě vám tady nakonec teďka dám nějaký edit. Ale ten edit úplně nevyšel. V tom videu není, protože ty soubory jsou ve 4Kčku a můj noťas je takovej trošku takže by se to nepovedlo úplně seditovat. Ale jelikož jsem dostal bídu ve škole, od kamarádů, všude možně, a jelikož všichni chtějí roční vlog, ne nějakou skutečnou povídačku, která má 5 minut 31 vteřin na YouTube, na kterou se samozřejmě furt můžete podívat, tak ale stejně roční vlog. Pokusím se tam nedat všechny záběry, což se mě 100% povede, protože každý záběr bych tam dát úplně nemohl, ale jelikož to tak strašně chcete, tak zkusím tam dát nějaký záběry. Sice tohle bude editování na dlouho, mám na to 14 dnů, podle informace, co jste mohli vidět na storce, a jo, užívejte tenhle vlog. Já jsem se seznámil s jedním kamarádem, no a s ním jsem začal jezdit v autě s jeho ženou, přítelkyní, snoubenkou. Ve videu se nenachází žádné návykové látky, pyrotechnika ani ostatní předměty, které by mohly ohrožovat zdraví vás či ostatních. A oproti starým vlogům, ve kterém se nenacházely auta, se zde nacházejí auta, jezdíme v nich rychle, ale jenom na místech, kde je to povolený, či na místech, kde nemáme koho ohrozit a nenachází se to nikdy na hlavní silnici. Také jsou tady zacenzurované záběry, některé záběry jsou trochu víc, jako třeba majáky, ale majáky tam jsou dodaný v postprodukci. To je 20 lidí, asi 25 možná. Nejtěž ty píči. Kolik vás tady je, vole? Dobrý, běž tam, běž tam. Ten cinematik je dobrý, vole, to prostě, počkej, to je hustý. Já jsem teď na hazlu a někdo vedle mě totálně se. Do světa jsem šel, tam kam mě tak. Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Kytary to. Co za chvíla to GoPro? Je, no. Vystup si z vozu. Tady je Maja a Kozel, tady je Tvorka, tamhle je vole Vlaza, a tamhle je vole Angry Doge.
pojďte, Sindo! Já se omluvám, pojďte všichni! A myslíš, že něco vidí, jo? Neviděl jim pi***! Taký blesk, ne? Počkej. Čau, no nazdár, člověk se nebo proč si to plupíštičky víc? Víc ne. Prostě ona si bude zrcadlo, chápete to? Tady je výsměch, protože ho kurkava. Zakousnu tě, vysaju tě, protože seš kus. Zas vemeš pole mě až dozadu. Oh, let's get fucked up, baby, let your body. Vím ti papuče pičo, za 4,50 pičo, aby si nebyla bosa pičo. Pojďte za náma, chlapi. Haló? A ty jdeš čurat, viď? Už zmačknu to tlačítko, vole. Zkusí se někdo od vás kouknout sem dozadu k nám? Proč? No, my tady jsme docela tak jako zamotaný. Otevři dveře jenom. Ne? Tam někde máš školu z... Na chvíli zavřít oči. Kámo. Dobrý zaspam, ale hochu, tohle není normální. Ta hra je pouva, vole. K***a. Ta hra je pouva, vole. To tam a já jsem jim to doporučil. Připravený a startovaný. Už to pěti padeš. Jede šrot do hodního, druhý šrot a chce ho předjet. Fakt, že ne s pleskem, ty vole. No jo. Co si budeš přát a co budeš říct? Fakt, já jsem dostal. Jak se dneska máte? Jsi mi poslouchej. No? No? Kam? Kudy projíždíme je trochu červenější, zacpanější. Zendy. Oh shit. Nastává dedukce. Co na to svědomí? A už si Já chci chew both together. Co na tátí? Enjoy. Yeah, slowly. Chew it. Make sure you mix it in your mouth. Chew it both together. Oh, God. Enjoy your meal. Komerční banka určitě. ČSOBčko. On se ještě Česká spořitelna, teda jestli to je vůbec banka. Nic jiného teda si nespomenete. Ne. Dobře. Tak pokud byste se měl rozhodnout pro banku nebo nějaký finanční produkt, které banky byste zvažoval, a prosím jmenujte všechny banky, o kterých byste uvažoval. Já jsem u komerční banky. Jo, a nic dalšího teda ne. S žádnou jinou nemám zkušenost, takže asi ne. Dobře. Já vám teda teďka položím několik otázek na konkrétní banky. Co můžete říct o následujících bankách? Máme tady Unit Credit Bank. Můžete říct něco pozitivního, negativního? Znáte ji, ale nehodnotíte ji ani pozitivně, ani negativně, anebo ji znáte pouze podle jména? Znám ji podle jména.
Vím, že někde z Itálie, jo, jakože je vyrobená. Jo, takže jich znáte jenom podle jména, jakoby nehodnotíte ji nějak negativně nebo pozitivně. Ne, ne, ne. No, u ní mám teďka momentálně hypotéku na byt. A pronajímám další byty, takže tam jsem zatím spokojený. Nízký úrok, takže... Jo, dobře. Takže byste to spíš hodnotil jako pozitivně, že byste mohli... No. Slyšíme se? No, pozitivně, no. Dobře. Raiffeisen banka, nevím, taková trojka, no. Taková dobrá trojka. Dobře. Potom teda komerční banka, to předpokládám, že budete hodnotit kladně. Jo, to určitě kladně. Tak dáme pětku, teda s tím můžeme. Tak já vám teda teďka přečtu několik výroků o bankách a pro každý ten výrok prosím vyberte banky, které se k němu hodí. Můžete vybrat jak jednu, tak více banka nebo i žádnou. První výrok je teda, že banka, která s klienty komunikuje jasně a srozumitelně. No, tak to nevím. Jo, podle vás, jak si myslíte, tak... Která komunikuje jako dobře s klienty? Ano, která s klienty komunikuje jasně a srozumitelně. Vypadá to jako reklama na Raiffeisen Bank, takže bych řekl jí. Třeba. Potom banka, která nabízí řešení šitá na míru potřebám klientů. Raiffeisen Bank. Potom banka, která je férová ke svým klientům a respektuje ostatní banky a instituce. Raiffeisen Bank. Dobře. Pak banka, která aktivně podporuje společnost, aby se stala ekologičtější. Raiffeisen Bank. Dobře. A dále je tu banka, která má vysoce profesionální zaměstnanost. Sperma banka. Chytneme ze spodu. Pojď já. Pojď na tatu. Co se tím hase povedlo? Já čekám, až to někdo. Hoši, jsme ve v Dobrušce a v Dobrušce mají nějaký divný nápady, neboli chodit tady s klaunama a stříkat na nás vodu. Ale na druhé straně máte taky pár rolení. Dobrý den. No tak já nechci úplně, ne, to vůbec. Na cirkus, no vidíte. Oba, až tak? Já nemám prachy, já mám jenom libry. Čárku, nárm. Já bych rád, ty vole. Píčo. Jiný Marečku. Tak a pojď. Dobrý, můžu se zeptat? Nemáte cigaretu? Mám, ale báno, asi nevadí. Nevadí, děkujeme. Já tady žebrám půl hodiny, nikdo mi neodpovídá, ty vole. Jak si myslíš, že influencer? Influencer shit. Jule, mami. Jsme mistři světa. Mami, 11. Já vím, ale jsme mistři světa. No, že mě hokej nezajímá. Já vím, ale jsme mistři světa. Super. Vidíme, viděl jsem je. Se je zavřít sám. Šéfe. Jo, tady je ten, vole. Co mohlo to takhle se skočit, co? Vítáme vás u tohohle blogisko. Test ozviny. Plex. Co to mělo být, vole? Drž pít. Kámo. Ty tam furt máš tady chleba. No tam je, my jsme odešli a vzpomněli jsme si, že máš chleba tady. Ty to necháš. Hej, za jak dlouho zmizí.
jenom si ptáte, jak mi to se věří. Ty vole, dobrý! Šátrám dlaník, řekla bych, že vás trá... Asi ne, no. Ty píč, vůbec, no, jako stát tady vzadu, ty vole. Já mám nový bávo, jezdí jako závod. Na vesnici Litavy, kvíli kde Stěpáňo. Všichni jenom čumí, jak to malý umí. Steno! Steno! Pozabíjam, no nie som žiarlivá. To sa len zdá, viem sa predsa... Pedle. A to s... Všichni sem jezdíme, žádná